Tak, neděle a já se rozšiřil se v obzory. Teď jsem končí nad tím líbil, teď jsem byl právě kuchnut. To vám taky řeknu za chvíličku proč, a ono to bude ještě pokračovat, že zítra se já musím vrátit do místa, kde jsem začínal, no skoro začínal. Takže zítra mám návštěvu na Mumu hned ráno, to se s toho hrozně bavím. Takže na Mulném, no a potom kamarádi, to se ve středu na Mulném, já se nenudím, no a cože to bylo, tak to byl abces, přátelé. Ze špatně píchnutý injekce při premedikaci. No a já jdu taky Suhauserům. Zábava kopec. Takže zítra jdu na převaz. Takže 7.15 do minulého původního pracoviště. No a ve středu tady jdu zas na slonosti. No a bude se to řešit, přátelé, on taky nepříjemný. Ono se tak se, mi tam napíchli tou premedikací, tak tam vznikl abces. No a ten abces vlastně začal bujet a začal se víc a víc otíkat. To znamená, že vlastně se musel teda ten hnis, co tam je, rozříznout. No a teď budu lítat a mi říkali, nechcete jít do fakultky? Já říkám, Ježíš Maria, chraň Bože, hlavně tam ne. A hrozně příjemný a člověk vlastně nakonec zjistí, že vlastně jsou to budoucí kolegové, bývalí kolegové různě, postrácení a máte z toho radost. Takže přátelé, já mám rozřezaný zadek, takže takzvaná čestná porážka. No a zítra mám brzký rande. Znova na převazu toho drenu, co tam je. No a potom už je to zase ve středu a tam musím být na slono. Do toho se ještě jde záda, takže ten týden je katastrofa, no a užiju si. Ty vole, já se jaký umím vybrat? On se musí podebrat a dostat teplotu zrovna zad, když hraje dneska fotbal v Plzni, přátelé. Takže já mám taky příšný práh. Tak, tady odsaď co nejrychleji pryč. Jelikož fanouškové začínají být tak jaksi dobře popití a začíná to být tak trošku psychopatické tady. Takže to jenom rychle v oběd, jak vidíte štruncáky svítí, no když to ještě nevidíte, to vidíte za chviličku, až začne opočovat. No do toho šlapka tady jede, tak. Vidíte, už se hraje, už se kope, už to frčí, přátelé. No, já tady odsaď musím, nemůžu, musím počkat. Fanouškové letí na fotbal. Hlavně co odsaď nejrychleji pryč, než když takto policie pojede, nebo tady bude na vejletě, nebo co. Prčit, já taky potřebuji jet, ty vole, co tady rozjímá, vole. Tak, fanouškové a čekáte. Ano, ano, fanouškové a jsou v očekávání. Tak, odbočujeme k Bohemce, přátelé. Tak, aspoň vidíte, jak je tady veselo. Tak. Všichni v městských barvách, ty vole, tak radši tady odsaď pryč. Tak, hele, další fanoušci, podívej se vlevo. Jo, když se čutá, tak se čutá. No, a jo, tak zábava, fotbal, akorát oni potom, že to trošku přepísknou, tak jsou takový víc psychopatický, jo. Ale je jich tady, jo, docela dost, teda. Kdyby jsem si asi nebyl dobrý, já to svůj šárku s těma klukama. Ale zase jsem mohl chvít, zase bych jim odkopal jeden zadek, jo. Takže budeme čekat a uvidíme, nějaký ještě možná chytneme. Tak tam neles, ne, na ten přejezd, vole. Bože, zase nechtěl přecházet, oni teď neví, co by chtěli. Koukám, všichni jsou oči na šťopkách, ale všichni jezdí vlevo pravo, teda. To znamená, že fotbal, jak se v Plzni jezdí, prostě podle toho taky šmyká. Ty vole, to je lidi, co se tam hrne. Co? Tak, skválně, uvidíte ten štrůdl fanoušku, co jdou na fotčus. Taky naši policie, ale co, všechno je na fotbal, ty vole, to je lidu. To je, ty vole, lidu, plný štruncáky, ty vole, budou. Uvidíme policii, po levé straně, tak nejdu. Dojdeme cíl,
Podívej vlevo, co stojí lidu, ty vole. To je taky na štruncák jdu. A teďkom vpravo uvidíte další kordon, ty vole. A tady odsaď pryč, než tady se to začne mezi sebou ještě pumlatit, vole. A já bych nerad byl v tom, s tou rozsekanou prdělí, vole, válečně zraněním, vole, tady v nějaký blitce, vole. Ale veterán, Audi A80, ty vole, to jsem vždycky chtěl jako kluk, ty vole, a to je pěkný, ale Audi A80, ty vole, a mají teda v cajku, ty vole, mají vymazlenou, si jako musí myslet, že žijeme za sebou, že tady nějaký veteránský sraz, ty vole. Ale jaký má i ty vole, no ty vole, moje oko, vole, slintá, ty vole, takový krásný veteránek. Co tady to kopyto dělá, ty vole? Hlavně, že máš nový křáp, ale... Nádherný Audi. Fakt. Má ho pán vymazlený. Začnu rukou urazit! Zrychl, ty vole, se ještě jsou to posral, ty vole. Hovaďák, vole. Pumpičkář jeden zapráskali, za mnou nejelo nic, ty vole. Ale on musel, vole, za každou cenu, vole. Hajzl. Best of Plzeň, ty vole. Ještě musím dát napít našemu Miláčkovi, takže má chodinka před sobou takových cest. Potom trouba sem přilítá, kdo máš tohle. Už má řízky, už letí na Bročkovi napít, pak domů. Už můžu říct, že už na prdel začíná přicházet k sobě, je to začíná být docela zajímavý. No a zítra se bude pokračovat v kuchání, tyjo. Tak, kusinko, pojď se napít. Nemají tam lepší benzín? Šupky, rupky, tak. A jdeme bombát. Jdeme bombát, jsme hladoví. Jsme nenažraní, už jsme dlouho nebombali, ani babičku jsme nečetli. Tak. Tato, nejde najíst. Už na mě mává hladovkou. Tak, pojď. Co to dáme? Co si dáme? Archivní, anebo vylepšen? Vylepšen. Tak, pojď. Tak. Na a žer. Tak, docvaknu to. A papej. A ti chutná.
Ty vole, aby ještě stačila peněženka, ty vole. Ty vole, ten je na klas ten auto, vej. Ty jak švédský turista, ty vole, v Petrohradu, ty vole. Jsi přežranej? Co ti vím. No, už je přežranej. Jsi se nám nepoblil, ty vole, ještě. Co si povšimni, to auto matematika, jo, chlastá za rovn, ty vole. Jo, žádný frendy nežere. Mám čere zaplatit. Nissan Xinach poručil 630 litrů. Protože tam ještě musím zohlednit zase, že jedu zítra ještě po té chirurgii do Kladna a ještě potom jedu znovu do Kladna a ještě jdu do Motola, takže jsem musel zohlednit víc těch věcí. To znamená, že jsem musel dát natankovat, protože pak to nemá cenu. Pak to nemá cenu zase jako přitáhnout taková polustovka, protože to stejně projedeš. Takže se prostě natankovala full verzion. Jako tak pojedeme Šárcem, že by nemusela tolik chodit, že jo. Šárka, popojedeme blíž, dáme jí radost taky ze života. No a Nissanek se nabumbal, a teď nás čeká ještě velký ježdění, takže ještě je tam ještě rezerva, na to ještě potom dotankovával už tak. No ale vidíte, auto matematika přesně 630 litrů. Přesně, vole, který auto to dokáže? Jenom moje, protože auto matematika. Za trojnární rovnicí, spočet to na rovni. Tak, Šárkou se zabíhá, tak se vezme nějaké kuláry z pumpy. Tak, co bylo novýho na pumpě? Nic. Když rozesmátla, jak lečel? Pumpa se tam bavil, nebo co? Jo. Čemu pa? Jak si to natáčí. Aha, a říkala jsi mu, do čeho to je? Ano. Co to on? Nic. Co? Že to chápe. Co? Že jen prostřih, nebo co? No, že to chápe. Jo. A on to bylo divný, chudákovi. No, se bá, že to je špionážní agentura. No. Ne, já jsem chtěl ukázat, že chlastá moje auto, ty vole. A to je přesně, auto dovolíš se napít, podívej za chlapa, vole. Chemtá, vole, slávista na Spartě, ty vole. Teď si půjdu koupit něco dobrého za odměnu, protože jsem tak na to naučil. Jsem malý Lukášek, tady maličkej, mě řezali, 40 metrový šlist. Prostě teď to bolí, a to bylo to teda bolí, jak se vině, ty vole. Takže já kravil, teď si půjdu koupit něco dobrýho. Lampo, svič. Já jsem taky do domu. Měmino jsem si koupil. Koupil jsem si co? Ano, klerenskou šunku. Tak přátelé, jdu domů. Ještě z domu se na chvíličku přihlásím, ale když začíná smrákat, tak když to žere tak málo, tak proč si nezasvítit. Dejve, díky. Hupky, dupky. Hupky, dupky. Sklíčky do huby. Sundat. Co tomu říkali, kdo je? My jsme měli jako kluci puberťáci. Takový slang. Mikina byla kikina a bunda byla blbozvič. Teda můžu říct upřímně, bez mučení, a to jsem opravdu, ty vole, začíná ta prdel bolet, ty záda. Začíná to bolet pěkně, ty ve, a už jsem to jako měl docela toho dost, jenom jsem se jako říkal, říkám, tak, jedeme, Šárka teda už potom řídila, protože říkám, Šárko, řeď, protože říkám, už to přichází k sobě. Ty vole, bylo toho masakr. A můžu ti říct, že už jsem rád, že jsem doma. Ale jako... A tebe zajímá, jak to vypadá, tak se koukni, no. Čuč! K tomu, abych ti ukázal, co vlastně mám, tak to si musím udělat dvě věci. Rozepnout kalhoty, trošku spustit. To máš hrozně rád. A sundat košily. Protože... Tady na těch místech se mě píchlo premedikaci. Ta byla píchnutá tak, tak agresivně, že se tam vlastně udělal... vlastně zánět. Tady se léčil konzervativně, jenomže ten zánět nadále prostě hnisal, až se to prostě muselo říznout. Vlastně zítra na převáz a ve středu na sono s tím. Jestli tam náhodou není ulomený kus jehly, to znamená, jak by tam cvakla, tak zřejmě tam není ulomený kousek jehly, protože proč by to teda furt nekonečna mokvalo. Takže přátelé, já mám teď víc než dost své zábavy, víc než dost svého všeho. No a myslím si, že teď to bude docela hustý, protože zítra mi čeká 7.15 chýra, vyzvednou řidičák, přijmu slepice, jed si pro výsledky CTčka, v úterý mám zase plno, ve středu mám zase plno, ty vole, já teď bude takový masakr do 4. vlastně do 4. dubna a do toho vlastně mě furt konuje s tím, že mi furt se nějaký nechat v té nemocnici s těma zádama, protože ty záda jsou úplně úžasný. O tom budete mít taky zmínku, abyste tady nebyli, abyste tady neplácali nějaké blbosti po vsi nebo v okolí, abyste byli úplně informováni o všem,
protože potom z toho vzniká desinformace a lidé z toho blbnou. Jelikož Pajk si chtěl udělat radost a našel králíka za 44 korun, podívej se. Dnes ty králíka za 44,70, přátelé králíka, necože no? Takže Pájí bude mít dneska ještě svíčkovou z králíka. Tak, Šárka s ním předbíhá, protože říkala, máš nejst, jestli se vrátíš vůbec zítra domů, no pozejtří, máš takový nejst, furt jich zbalovat do těch nemocnic, tak si dneska dám králíka. Takový bolestný, teda bolí to dost, ale dobrotu tu mám. Přátelé, tady mám tu kladenskou pečení, odměna tady je, takže palček se odměnil, má kladenskou pečení. Vyrobenou nakladně. Jo, se vyrábí na Moravě, to tak nakladně. Jo, to je naše domácí. Tak, a přátelé, to je úplně všechno. Já se teda půjdu slíst. Konečně se teda půjdu ty kaloty sundat, protože to fakt ty kaloty tlačí na ten pasu. Takže přátelé, já se jdu slíst. Jdu se uložit a přátelé, jdu si užívat krásného dne. Takže čau, Luky. Ahoj.